Westbound Railroad 1030 is off 970 Scavino today. There's 5 minutes to get at 10. I'll just take the look to get at skidding. Central, 10, 69, 482. Tak, je to dobrý. Central, 69, DJ, na start. Startem 333, máme pasovat. Startovní číslo 32 má Pepa Jakofoněk junior. Pepo, kdo je lepší, ty nebo táta? Tak já, protože táta se musel přeměnit gumy. Takže táta vyměnil gumy, moc mu to nešlo, jo? Hele, a už ti táta koupil tu hokejku? Zatím ne, protože tamto mi furt drží, tak až potom praj. Jo, takže táta ji koupí, to se nebojíme, veď? Hele, Pepo, kde se jezdilo líp, za deště nebo za sucha? Za sucha. Takže teď je to lepší, jo? Dobrý, tak držíme palce, ať to vydrží až do cíle, jo? Děkuju. Pepo, jak se jelo? Já tě prásknu, Pepa je a jeho teďka jsou kámoši s Olí Roučkovou, viď? Hele, Oli dneska jede v Německu, proto tady s náma dneska není, viď? A už jste jí psali, že máš pohár? Napíšete večer, že jo? Dobrý, holky, tě předaj ceny. Takže dámy a pánové, celkově absolutně 24. druhý v N4, 10. v juniorek, Pepa Kafoněk.